Peníze mají svou hodnotu v tom, jak smysluplně jsou vynaložené, říká. Nechce své peníze investovat za účelem jejich množení, ale vydělat je ve firmě a pak je smysluplně umístit. Spolu se svou ženou věnoval skoro 1,5 miliardy korun do rodinné nadace, která se zaměřuje na rozvoj zdejší dětské paliativní péče. A už tisícovce těžce nemocných dětí zajistil splnění jejich přání. Prezident společnosti Gen Digital, čili odborník na kyberbezpečnost, a také mecenáš Ondřej Vlček je mým dnešním hostem. Vítejte ve studiu Dobrý den. Díky za pozvání, dobré ráno. A od mikrofonu zdraví Lucie Vopálenská osobnost plus. Pojďme začít pozitivně a Charitou. Dnešní čerstvou zprávou je, že vaše nadace rodiny Vlčkových věnuje 3,5 milionu na zahraniční stipendia pro mladé české odborníky na dětskou paliativní péči. Tak mě zajímá, kdo jsou ti mladí čiští odborníci, pro které je tento program určen, protože vím, že paliatrů celkově máme v republice asi kolem 150. No tak uvidíme, kdo se by nám přihlásí, no. Tak my to bereme tak, že my jsme si vytýčili takový celkem ambiciozní cíl, že bychom do deseti let chtěli udělat z téhle země takovou trochu velmoc, co se týče dětské paliativní péče. A s tím samozřejmě souvisí nejen to tady mít nějaký takový zařízení, ty řekněme hospice a tak dál, ale mít tady i dostatečnou síť odborníků. Takže vlastně Buď to je můžeme rekrutovat už těch jako, řekněme, hotovejch mm. lidí, kteří nějakým způsobem se třeba nenachází v té svý stávající práci, nebo můžeme vychovávat ty nový. A ten přístup, který tady jsme teďka zvolili, je vlastně jako upřednostnit ty mladý, řekněme, studenty nebo mladý mediky, případně už třeba lékaře, kteří už mají pár let praxe, ale stále ještě se trochu hledají s tím svým oborem, a nesýká se to jenom lékařů. Samozřejmě hmm. se tam ta paliativa je hodně založená na tom, že je to multidisciplinární obor. Takže jsou tam psychologové, jsou tam různé další obory, samozřejmě sestry a tak dál. Takže vlastně tady tyhle ty stipendia jsou tak nějak určený pro všechny ty zájemce, kteří. Ten um, obor mají nějakým způsobem zájem a chtěli by teda vycestovat. Takže by to mohli být třeba i mladí teologové, aby posléze dělali kaplany, ale zajímá mě, kde, uh, kde všude se mají učit v zahraničí. Kde je ta dětská paliativa tak daleko, aby to pro vás bylo zajímavé? No tak asi nepřekvapí, že vlastně ty úplně. Nejvyspělejší státy v tomhle oboru jsou takový ty jako nejznámější nej demokratické státy, takže Velká Británie, Kanada, Spojené státy, případně Izrael je hodně daleko. Zároveň máme i nějaký vazby třeba do Německa nebo do Jižní Evropy, takže tam je to taky možný, ale dá se říct, že vlastně taková ta. Úplně jako ta edukace nebo ty třeba obor dětské paliativní péče, vyloženě na univerzitách, vlastně dneska jenom v a ve Spojených státech. Hmm. My se k palliativě ještě dostaneme, ale a to s tím souvisí, připomenu, že už v roce 2015 jste s manželkou lékařkou, která teď dělá čerstvě primářku v mobilním hospicu Cesta Domů, založili organizaci Zlatá rybka a ta plní přání těžce nemocným dětem. Letos jste oslavili tisícovku těch splněných přání. Co to pro vás znamená? Tak je to obrovská radost, protože my když jsme rybku zakládali, tak vlastně to byl takový vlastně jako malý projekt v té době, nebo byla to věc, která. Uh, neměli jsme úplně přesně rozmyšlený nějak jako dlouhodobou strategii, kam se to bude posouvat, jak rychle atd. a tak dále. I taky ten rozjezd byl relativně pomalý. vlastně, jako první rok jsme jenom tak nějak bádali nad tím, jak by to mohlo vypadat, hledali jsme ty správní lidi a myslím, že jako jsme splnili nějaký jako přá, počet přání, které by se dali spočítat na prstech jedné ruky ale vlastně potom se to velmi úspěšně rozjelo, podařilo se nám sestavit tým v čele s paní ředitelkou Karen Pospíšilovou, který jsme neuvěřitelně vděční za to, co všechno pro nás nebo pro Zlatou rybku udělala a to tisící přání my bereme jako takový vstup do dospělosti, že je to opravdu milník, kde ta organizace už se prostě potvrdilo, že je života schopná a že tak nějak jako už zapustila ty kořeny v tom českém prostředí. Hmm. Děti si přejí od asi menších věcí, spousta malých dětí chce něco, vlastně něco dostat, ale mohou to být i poměrně velká přání, třeba cesta letadlem někam daleko. Mohou si děti přát opravdu cokoliv, nebo má Rybka nějaké omezení? No my žádná omezení jim tam vlastně jako nedáváme a priori, což je dost důležitý vlastně v tom konceptu, tak je hodně důležitý, že vlastně to přání fakt musí být přání těch dětí. Není to přání jejich rodičů nebo přání jejich okolí, ale je to přání těch dětí. A to má to svoje kouzlo v tom, že ty děti fakt jako tu fantazii mají obří, takže vlastně nějak moc nehledí na to, jestli je to drahý přání nebo <laughs> levný přání, nebo jako realistický přání nebo nerealistický, takže vlastně tam často dochází k takovým situacím, kdy ty děti si přejou něco tak vlastně jako romanticky, dětskýho, krásného a přitom vlastně to může být, buď to se to míjí s tou realitou, tak potom s tím trochu pracujeme, ale dá se říct, že ve valním většině případů vlastně se ty přání fakt jako daří plnit. Co když. byste označil za takový majstrštyk? Co se vám povedlo splnit? Jestli si vzpomenete na nějaké takové přání? No tak většinou ty přání z té kategorie fakt jako těžko splnitelných jsou takový, když oni se chtějí s někým setkat nebo nějak jako prožít nějakou dobu prostě s nějakou, řekněme, celebritou nebo s někým známým e, i zahraničí, takže my jsme třeba zprostředkovávali ty ty fotbalisty, měli jsme prostě Messiho, i Ronalda se nám podařilo, což bylo jako úžasný. A občas se teda ale stane, že třeba někdo si přeje fakt se setkat s nějakou celebritou, kterou se nám nepodaří se na ní dobouchat, tak pak je to jako složitá situace, kde teda hledáme nějakou náhradní řešení, ale spíš dá se říct, že ve většině případů se nám to fakt daří. Teď ještě po odborné stránce, co ta splněná přání znamenají pro těžce nemocné děti, nevylečitelně nemocné děti, případně i jejich rodiny, jakou hrají roli třeba i v tom procesu léčby? Ono to pomáhá, jo. že? No, tak my jsme už od začátku samozřejmě si hráli s, tou, s takovou tou hypotézou, že kromě toho samotného, řekněme, požitku z toho splnění přání, případně z nějakého těšení, že by to třeba mohlo mít nějaký jako terapeutické uh, efekty taky. Ale nebyly na to žádné data, až vlastně jako během loňského roku vznikla nějaká, řekněme, serióznější studie, uh, kterou sponzorovala americká organizace Make a Wish, která vlastně jako je založena na velmi podobných principech a tam skutečně se dělala jakoby uh, velká, velká studie uh, jak v rámci těch rodin nebo těch samotných dětí, tak i ošetřujících lékařů a vyšlo z toho, že vlastně v nějakých jako až 70% případů ty lékaři konstatovali, že to opravdu jako zlepšilo jejich zdravotní stav, mm. případně jim to prodloužilo život, tak to je samozřejmě hrozně milý, když se to člověk potom do Říká mecenáš a prezident společnosti Gen Digital Ondřej Vlček, který je hostem dnešní osobnosti Plus. Společnost Gen Digital, kterou vedete, vznikla fúzí Avastu a Northern Life Locku, když po minutu předchozí historii. Pokud mám správné informace, tak jste kotovaní na americké burze, jste na burze v Londýně. Jak si teď Gen stojí v této poměrně nejisté době, v čase války na Ukrajině? v čase vysoké inflace, drahých energií a podobně? Tak my pracujeme v oboru kyberbezpečnosti, což je, dá se říct, takový hodně jako odolný nebo rezilientní obor, kde samozřejmě nějakým způsobem na nás dolíhají různé jako ekonomické cykly nebo krize, jako historicky, to jsme viděli třeba v roce 2008 až 2009, Uh, ale uh, bez srovnání s mnoha jinými předměty činnosti nebo nějaký jako podnikání, vlastně ta kyberbezpečnost se ukazuje, že je nadále natolik jako důležitá, aktuální a ta kybersložka nebo řekněme ta IT, vrstva se stala natolik nedílnou součástí toho našeho lidské činnosti, případně společnosti, že vlastně jako um, nám se daří, dá se říct dobře. Um. <hý> Ona ta fůze stála v korunách 200 miliard. Spojili jste se, abyste byli silnější. No a jste teda silnější? Konkurujete teď třeba i těm největším gigantům, jako jsou Apple, Microsoft a Google? a Tak. Určitě. Vlastně v tom našem vyloženě oboru kyberbezpečnosti jsme opravdu jednou z teďka z největších firm, která se na to jako zaměřuje jako zcela, pak jsou jako korporace, mimo jiné ty, které jste zmiňovala, který jako řeší taky bezpečnost a není to jejich hlavní obor. Mm -hmm. A, Čili v té samotné kyberbezpečnosti jste vlastně jedničkou globální, dalo by se. Ono řeci. se to jako těžko úplně jako dá takhle změřit, protože tam jsou samozřejmě různý měřítka, ať už prostě peněžní nebo finanční, tak i prostě nějaké jako počty zákazníků, počty uživatelů a tak dále. Tím naším zaměřením jsou jako koncoví uživatelé, případně malé firmy. My vlastně necílíme na velké korporace, to necháváme třeba jiným, jiným mm -hmm. společnostem, takže tam potom samozřejmě v tom našem oboru jako zaměření na, cíle, na koncoví zákazníky jsme jedničkou, ale v těch i různých jiných jako segmentech trhu třeba ne. Hmm. Vy jste v Avastu začínal co by brigádník při vysoké škole. Dostoupal jste až na úplný vrchol. A teď vlastně šéfujete firmu, která už Avastem není, jakkoliv stojí na základech Avastu. Přece jenom. Není tam žádná lítost, žádná nostalgie po, po Avastu? A tak já to beru tak, že. Uh, je potřeba se pořád nějak hýbat, že prostě ten svět se jako řítí někam a jako... A my se řítíme s ním. No a ne, nemá moc smysl tak nějak jako úplně litovat toho, jo. co bylo a co, co by mohlo být a tak dál, tak já to beru jako nějaký přirozený vývoj, jako fuze firem, to je prostě realita, která v tom našem globálním světě prostě probíhá denodenně a mám pocit, že je vždycky lepší být součástí toho, než být nějak na okraji a nějak to vlastně jako ignorovat. Takže já mám z toho určitě radost, že se tak tento, tenhle obchod, jako vlastně jeden z největších obchodů vůbec v historii českého samostatného státu, uh, povedl. A jako rozhodně máme zase nový výzvy před sebou, ten na vás fungoval trochu jinak, Jen funguje trochu jinak, ale jako mám z toho radost a lítost určitě necítím. Zaujalo mě a určitě i mnohé jiné, kdo se toto dočetli v souvislosti s firmou a že vy jste ještě před fúzí představili koncept celoživotní flexibility. Zaměstnanci mohou, mohli pracovat téměř odkudkoliv na světě, do kanceláře mohli přijít jen jednou za čas a zavedli jste, a to je podstatné, neomezený počet dnů dovolené. Opravdu mě zajímá, jak se to osvědčilo, jestli v tom v dženu pokračujete. No ano, ten vlastně, že v covidu všechno bylo trochu jinak. Všichni Jasně, vlastně ne? jako začali pracovat velmi náhle z domova, ať nemohli si ani moc vybrat v tom březnu 2000 co to bylo, 20? 20 ano. Ano, tak vlastně na základě toho my jsme potom hodně přemýšleli, jak to vlastně trochu sformalizovat a co se taky bude dít, až třeba ta pandemie teda pomine a jestli je to teda režim, který nám vyhovuje a který se osvědčil, to vlastně takový jako mega experiment globální pro vlastně všechny. A my jsme jako zhledali, že to vlastně jako funguje, nebo že jde to vlastně nastavit tak, aby to nemělo žádnou újmu na produktivitě, ba právě naopak. No to mě, tak, mě právě, do pošku... promiňte, že vám skáčelo řeči, to mě právě zajímá, protože když vyloženě čtu, že neomezené, neomezený počet dnů dovolené, tak si říkám... Tak nějaký háčky tam jsou a ten háček spočívá hlavně v tom, že ty lidi pracují v rámci nějakých týmů a ty týmy mají samozřejmě nějaké jako cíle nebo mají nějaké, řekněme, měřitelné výstupy, které jsou od nich očekávané. A kdyby všichni z toho týmu jako odjeli na půl roku do Mexika, tak by to asi úplně nefungovalo. Takže se musí vystřídat. Takže se musí nějak jako domluvit, musí se nějak prostě jako... Hodně je to jako na těch týmech. Není, my hmm. neděláme úplně jakoby ty cíle pro jednotlivce, věříme v to, že vlastně je to týmová práce a ten tým se musí nějakým způsobem sám jako rozvrhnout, jak teda vyvážit ten množství času strávených v práci a množství času, času stráveného mimo práci, tak aby vlastně ty cíle byly naplněný. Říká prezident Gen Digital Ondřej Vrček. My jsme teď svědky už téměř rok trvajících bojů na Ukrajině, kam vtrhla vojska ruské armády pod zámykou demilitarizace a denacifikace. Podle mnohých odborníků na bezpečnost jsme ovšem ve válce i my, protože probíhá hybridní válka a její součástí je boj v kyberprostoru. No a mě zajímá, jak ta kyberválka vlastně vypadá, jak probíhá. Dá se mluvit o Kremle, Kremlem podporovaných řek, řekněme kyberbojovnících hackerech, přestože je asi těžké odhalit jejich identitu? Ano, vlastně... Já to vnímám tak, že tam jsou takové dvě roviny, kdy probíhají ty, dá se říct, boje nebo ta válka v kyberprostoru. Jedna je vyloženě jako vojenský operace, kdy ty dvě strany, který, který proti sobě stojí, případně nějaký podporovatel jedné nebo druhé z těch stran na sebe věložně útočí. Uhum. Je jasný, že dneska všechno funguje nějakým způsobem jako podporovaný počítačema, včetně těch zbraňových systémů, včetně nějakých jako naváděcích systémů, navigačních a tak dál, takže útok na takovýhle systém, případně na kritickou infrastrukturu, telekomunikační, případně elektrický rozvody, je velmi jako strategickou mm -hmm. věcí, takže ty A útoky ta válka probíhají. tam teda určitě jako Ukrajina versus Rusko, Rusko versus Ukrajina, ty boje tam na této rovině, kterou jste teď popsal, určitě probíhají a vy o těch bojích něco můžete říct si vy tam dohlédnete, víte třeba, která strana má lépe nabito, nebo jak Jo, tak my říct? tam jako svým způsobem dohlédneme, plus jsme v kontaktu s mnoha jinými společnostmi nebo organizacemi, které tam dohlédnou ještě líp, protože tam působí, případně tam nějakým způsobem vyloženě se do toho zapojují. Uh, jako ono se nedá úplně říct, kdo má líp nabito, protože opravdu tam vlastně ty věci probíhají jako neustále, že ty útoky se posílají na jednou, na druhou stranu. Viděli jsme nějaký jako, uh, třeba pokusy o uh, ně, nějaký jako byložně útoky na jaderní elektrárny, jako by kyberútoky, který samozřejmě už potom hraničí s nějakou takovou jako celonárodní bezpečností. A vlastně vždycky to chce podporovat, nebo ten, ta záminka, nebo ten účel je vždycky podporovat potom tu samotnou jako kinetickou sílu, to znamená ty pozemní vojska nebo ty, ty letecké vojska nějakým způsobem teda jako podpořit v těch jejich operacích. No ale já jsem chtěl ještě říct, že vlastně tou druhou rovinou, která možná není až tak jako přímá, že jakoby Rusko versus Ukrajina na sebe míří těma kyber zbraněma, je vlastně, jak jste říká, pro uh, ty vlastně lídry ať už na straně Ruska tak na straně Ukrajiny je nesmírně důležitý jakou mají podporu v tom veřejném prostoru. To znamená pro Putina podpora jak teda uvnitř Ruska, ruský populace tak případně jako v nějakých jiných zemích a to tež vlastně tak, tak. pro Zelenského na Ukrajině. Takže probíhá jako dost intenzivní vlastně taková to asi nemůžu nazvat válkou, ale je to vlastně nějaká jako kampaň typicky přes sociální sítě, která má za účel ovlivnit veřejné mínění ať už jedním nebo druhým směrem a jsou na to velmi, jako, řekněme, velmi dobře porozuměné a dokumentované prostředky, jak se to dá dělat a funguje to velice dobře. Hmm, rozumím. No ono Česko samotné, Česká republika zažila celou řadu i větších útoků, ať už to byl příklad takového asi kyberterrorismu, Benešovská nemocnice nebo i státní úřady ministerstvo zahraničí. Ty útoky probíhají zřejmě neustále, akorát se je třeba daří tou ochranou nějak likvidovat, nebo se jim bránit, ale třeba naposledy Avast Threat Labs zveřejnil, zveřejnili, že stránky Českého statistického úřadu čelili během prezidentských voleb útokům hackerů. Průběh voleb ani sčítání hlasů to neovlivnilo, ale podle Avastu útočníci použili software vytvořený pro ruskou hackerskou skupinou. Byly to DDoS útoky, čili takové ty zahlcující za pomoci nástroje DDoS, který je dílem prý dílem skupiny No Name 05716. Mě zajímá, co je zač tahle skupina, na koho všeho útočila či útočí. můžete o tom něco říci? To jsou tedy přímo ruští pro kremelští hekři? Takovýhle skupin vlastně jako celá řada, tady ta skupina jako možná shodou okolností, možná neúplně shodou okolností, teda cílela i na ty český, český organizace nebo instituce ale vlastně typicky to probíhá tak, že to je jako skupina lidí, kteří se třeba nutně ani neznají jako osobně, který se nějakým způsobem jako potkají v tom kyberprostoru a sdílí třeba nástroje nebo nějaký know-how a případně nějakou jako výpočetní sílu, protože on to často třeba ty útoky DDoS spočívá v tom, že vy ovládáte větší množství počítačů, které jsou typicky třeba jako ovládaní nějakýma virama nebo nějakýma botnetama, jak my říkáme, a vlastně mít schopnost ovládat tyhle ty počítače na dálku a zaměřit jejich Já rozumím, ale můžete se vy dopátrat k tomu třeba, kdo to platí? <laughs> Občas se to dá, vlastně ta, tomuhle se odborně říká atribuce, kdo vlastně jako tím stojí ano. a je to velice obtížný v tom kebé prostoru. Jako ono, ten zásadní potíž je v tom, že... Um, vlastně zamíst stopy je poměrně jednoduchý a taky ukázat nebo vytvořit nějaký falešní stopy, který třeba ukazují nebo mají zavíst tu pozornost někam jinam, je naopak poměrně jednoduchý. Takže uh, jako my jsme velmi opatrní a většina těch kyberbezpečnostních firm je velmi opatrná, co se týče atribuce, protože prostě je příliš snadný vlastně nás hmm. zmást. Já se ještě vrátím k té první rovině těch bojů v kyberprostoru, kterou jste zmínil. Vy jste se totiž několik měsíců po ruské invazi na celou Ukrajinu vyjadřil s jistou mírou překvapení o tom, že než aby rusové ukrajinskou energetickou infrastrukturu hekovali, hmm. snažili se ji nějak... V té kybernetické rovině likvidovat, tak se ji radši jali hrubou silou bombardovat. Jo. Což vlastně překvapuje i mě v roce 2023. Já jsem naprostý like v tom, ale o čem to vypovídá? Máte na to už dnes odpověď? Já si myslím, že vlastně to všechno souvisí s tím, že ta ruská armáda opravdu počítala s tím, že za tři, za tři dny bude hotovo, že to bude takový mm -hmm. Blitzkrieg, nebo já nevím, jak bys to řeklo uh, rusky ale že vlastně to bude opravdu rychlá operace, oni vlastně spolu sebou měli jako svačinku a pojedou Aha, domů. Jasně. A vlastně nebyli úplně připraveni na nějaký takovýhle jako konflikt jako velkýho rozměru, takže i třeba ty kyberzbraně nebyly úplně nabitý ne. a, a potom, když už tam jako jsou s těma tankama nebo s těma raketama, tak už asi je jednodušší nebo rychlejší prostě tam jako přirazit tou hrubou silou, než prostě začít vymýšlet nějaký jako kyberzbraně. No a teď v té tedy podstatně asi pro nás zajímavější a důležitější rovině dezinformací a různých manipulací na webu. Ty dezinformace se dotýkají nás všech tady v České republice a vlastně celého západu a padního světa. Co může s takovými věcmi dělat firma jako Gen Digital? Co můžete nabídnout? Bez pochyby to je pro vás téma, problém a výzva. Je to pro nás téma rozhodně, tak jako my na to koukáme vlastně ze dvou stran. Jednak je to z toho pohledu toho samotného koncového uživatele, kde my teda vyvíjíme nějaký nástroje, zatím spíš v experimentální podobě, který jsou schopní lidem tak trošku pomoct s tím kritickým myšlením. To znamená, dneska ty lidi, kteří jsou ochotní nebo schopní o tom nějak přemýšlet, o těch informacích, tak to, co dělají, je snaží se hledat nějaký jako zdroje, ze kterých to teda původně pocházelo, když se něco dočtou, když se jim třeba něco nezdá, tak si jako kdo potom tom vlastně poprvé mluvil, kde se to objevilo a tak dále to je vlastně dost práce, časově náročný, takováhle jako investigace, kterou by si každý správně vlastně měl dělat sám, aby si mohl vytvořit ten, řekněme, nezaujatý pohled. Tohle je něco, co může jako počítač vlastně jako zautomatizovat a může vlastně podat už nějak jakoby předpřipravený na stříbrném podnose, takže to je a určitě s tou inovací nebo s tou, řekněme, s těma pokrokama, které jsou teďka v posledních měsících stran velkých jazykových modelů AI, tak je to zase jako o krok dál. Takže to je jeden směr, kterým my se ubíráme. A pak druhý směr je vlastně víc takový jako systémový nebo infrastrukturální, bych mohl říct, kdy vlastně ty sociální sítě sami trpí tím, že je příliš jednoduchý, aby vlastně tam ty dezinformace byly amplifikovány. Ne, nejde ani tak o to, já vlastně jsem příznivcem taky svobody projevu, myslím si, že vlastně pokud byložně nejde o nějaké jako, řekněme, elegální věci nebo nějaké jako pomluvy úplně jako prax prostý, tak vlastně jako když někdo chce něco říct, tak by k tomu asi měl mít příležitost. Ten problém ale spočívá v tom, že by nemělo být tak jednoduchý vlastně ten takovejhle jako content nebo jakýkoliv content amplifikovat mm -hmm. prostředkama technickýma, který dneska jako existují. Což se děje prakticky na všech e, sociálních sítích, jejichž algoritmy jsou postavené tak jako, že m, prostě cukrátko e, nabízejí ty algoritmy de facto lidem, aby se cyklili mezi svými kamarády a jako v té své bublině. Jo, ale tomu a... je vlastně ještě pomáháno tím, že tam opravdu právě ty skupiny, které jako jsou za to placený, tak ty vytváří prostě desítky tisíc až stovky tisíc vlastně Uč. falešných účtů, uhum. který se zároveň jako sami sebe lajkují a nějakým způsobem vytvářejí vlastně to, to momentum, jak mi říkáme, který vlastně s v těch sociálních bublinách vlastně jako je dál amplifikováno už jako reálnýma lidma. Čili to je otázka identity? Je to otázka identity, je to otázka nějakého jako řekněme uh, lepší um, hlídání toho, jak vlastně ty účty na těch sociálních sítích, jako kdo za něma stojí, jestli je to stejná jako organizace, která vytváří ty účty nějak hromadně, případně prostě, co se tam děje, mít schopnost to nějak jako řešit lépe. Hmm. Už nám nezbývá mnoho času, pojďme se vrátit zpět k charitě a ke zdravotnictví bez nadačního fondu a tu posléze nadačního fondu Abakus by nefungovala řada bohulibých projektů, konkrétně i ta česká paliativa by nebyla tam, kde je dnes. Včera mi to ještě potvrdila Ruth Šormová z hospicu Cesta domů. No a vy teď, jak už jste zmínil v úvodu, chcete z Česka udělat takovou velmoc pro dětskou paliativu, péči. Zajímá mě, jak si tu velmoc mám představit. Co je cílem? No, tak um, už jsem to trošku nastil na začátku, ale pro nás vlastně úplně to prioritní je, aby tady existovala ta služba a byla jako uh, dostupná všem, kteří potřebují. Podle těch statistik tady zhruba uh, 13 tisíc dětí vlastně se to týká. Uh, ta statistika je dost jako neúprostná, zhruba každý 95. rodič. V České republice se dozví, že jeho dítě trpí nevylečitelnou nemocí, takže to je fakt jako velký číslo pro mě a dneska jako ta celá infrastruktura jakoby k tomuhle těmhle těm rodinám pomoct je poměrně chabá, takže hmm. vybudovat tuhle infrastrukturu je jedna hmm. věc, samozřejmě s příslušnou příšluš, kvalitou, pak je to nějaká vlastně jako publikační činnost, to znamená být i v tom, řekněme, výzkumu a vývoji v rámci té paliativní péči na té světové špičce. Takže jako máme tam zhruba asi pět směrů nebo dimenzí, přes který chceme měřit ten, tu úspěšnost toho cíle, dosažení toho cíle, že chceme být tou velmocí. <laughs> Mecenáš a prezident globální společnosti Gen Digital Ondřej Vlček byl dnešní osobností plus. Já vám moc děkuji za návštěvu, za rozhovor a za všechno, co děláte. Mějte se hezky, naschledanou. Děkuji, naschledanou. A od mikrofonu se hloučí Lucie Vopálenská.